Richarde Hennyi, zatýkám vás. Jste obviněn z vraždy neznámé ženy, která byla spáchána v centru Londýna. Všechno, co jsem vám řekl, je pravda. Profesor Jordan je můj nejlepší přítel. Hra vlastně vychází z filmu Alfreda Hitchcocka 39 stupňů, nicméně David Ondříček, protože je filmař, tak ji posunul takovým jakoby jiným směrem a udělal ji jakoby poctu filmu noir, protože ona teda byla přepsána autorem pro londýnské divadlo a byla to jakoby klauniáda, ale David se teda vrátil k tomu původnímu jakoby filmařskému směru. Mnohem důležitější než to, že chci očistit své jméno, chápete, to je to, že se chystají odjet za hranice s tajnými informacemi, které jsou životně důležité pro naši vzdušnou obranu. Au! Tak to je mi moc líto, no? Neudělal to jako Hitchcock, který to dělal jako akční vlastně thriller, dobrodružnej, ale udělal to jako komedii, jako poctu filmům noir, těch jako trošku bláznivých jako filmů, který si hrajou na horory, ale trošku na to nemají. Já hraju Richarda Hennye, což je gentleman, který pochází z Kanady, ale je to takový anglický gentleman. A je to trošku jakoby předobraz dnešního Jamese Bonda. To znamená, že to je velký elegán, gentleman, ale muž se smyslem pro dobrodružství. Obávám se, že by vás tak malý platek bylo vidět. Vezměte si raději to. Je tak černý, že vás v něm jistě nikdo neuvidí. Marino. Co tohle? V té hře je hodně podstav, já to ani nemám spočítaný, ale troufnul bych si tipnout třeba 25 a všechno to hrajeme ve čtyřech, což já mám výhodu, že já se nemusím převlíkat, ale Pašek Neužil, David Novotný a Simona Babčáková mají permanentně jeden převlek za druhým. Takže je docela zajímavý a to si myslím, že by diváky hodně bavilo, ještě tuhle inscenaci vidět z druhé strany, protože tam se toho děje častokrát ještě víc, než co se děje na jevišti. Ufu se mi hrálo docela dobře, i když je to samozřejmě daleko větší prostor než je Davidský divadlo, takže se tady musí trošku přitlačit jako na tušku, abych to řekl takhle pateticky. Ale já jsem vlastně s ním rád, protože jsem krajan, pocházím z Hradce Králové a tady kousek od Trutnova mám chalupu, takže mám pocit, že tady hraju jako pro naše. Co přesně znamená těch 39 stupňů? No, já vám něco řeknu, pán Hennye. To už se... Nedospíte, no.